se bude značit někde jinde. Kudráč, pomáli, jo, Petr. Tak ať se vám daří tady, na Podolblicku. Subaru. Supraveno, dobrý. Tak, krásně nám to odsoufá. Snad není možný, já jsem přijel do opočtě, a nebudeš mi vědět, já jsem tady fakt normálně zabloudil, jo. A nejde, asi děláš vše svému jménu, Štěpán zabloudil, v opočtě zabloudil. Štěpán zabloudil, velká hvězda, jezdí mistráky. OK. Čím jste tady pobavili hostesky? Já nevím, že bych věřil. Já mám tak. Vítězové lidi H3. Tak, ještě faninky. Nezbytné foto. Zítra na rampu. Aleš Kaválek. Číslo 21. Božník Řegoš. Synod Vartoš. Tak, číslo 23. Burian Šebestan. Číslo 25. Tak, číslo 27. Sport Suzuki GT i Swift. Suzuki Swift? Tak. Tak, číslo 28. Tak, dáce rejka. Jezdíte i ve větších mistrách, na větších mistrácích? No, jelikož mi je teprve 15, tak na konci roku je pražský sprint, až mi bude 16. 15 let jezdí. Krásný. Vy už umíte určitě česky. Dobrý den.
Lutába. Stará škoda 120. Boží, co máš? Tak číslo 35. Uvolně, my vás tady vítáme. Číslo 35. Samozřejmě škoda 130 L. Jede to tak, jak to vypadá ostře? Mohlo by to jet víc. Tak. A Renault Clio. Plzniáci přijeli pod Orlické hory. Číslo 40, Koutecký větě, Rok Tomáš. Pozor, přibrzdit, nezbytné foto. Takových fanoušků by tady mělo být víc. Škoda 130 LR. Škoda Felicia 1.6. Číslo 44. Myslíte, že budeme jezdit v noci tady? Že máte raptu tam? Tak překládám, je to na ozdobu, že stejně nevidí. No jo. Nějaký bouračky jsme za sebou. Koda Fabia. Šťastnou cestu. Tak tři šmejové. Nebudu vás trápit velkými rozhovory. Pak si Pepi se obtápat tady. Až dojedou. Tak nám řekni, co chce ještě jedno. Ahoj. Jsem rád za to, že tady je Petrolická rally první. A jsem rád, že jsem se jí mohl účastnit. Děkuji, díky sponzorům. A bude to fakt hezká rally, takže všechny zvu na rychlostní a myslím si, že si to všichni užijeme. Tak, najíždí nám další posádka. No, doufáme, že to bylo to dobré rychlo. Tak. Teďka nám najede další posádka. Ano, no, teď časem se nestačil ani na něco tak. Jak se těšíte, jak jste připravený? Doufám. Škoda Fabia. Rally. Tak, číslo 54. Kačera Miroslav a Kouřil František mladší. Číslo 55, 56. Tak, máme tady další posádku, 57. Ta
velice dařit. Ale teďka přijíždí opravdu skvost. Škoda 130. Rso, krásný. 59. Moskvič 1240 1600 SL Rally. Pepo, to nemůže být pravda, tolik věců u takovýhle auta. Peklo tým. A pozor, se probudili, faninky se probudili. Další smíšená posádka. Tak, faninky budou fotit a nám najíždí další krásný auto. Toyota Celica 2 litr. S číslem 63. Nešetřil Milan Matějus. Tak 63. Nešetřil Milan Matějus. Lukáš. Mladej. Vám do toho nějak nekecá do řízení. Kecá od začátku až do konce. Ale z papíru. Z papíru. Tak jo, tak ať se vám daří. Napsáno všechno. Posádka připravená. Tak, najíždí nám Warburg. Ne. Krásný Warburg. Peugeot 309 GTI. Česká Rubíček. Husák, Radko a Hrátek Honza. A teď... Rintintin. Krásný, široký, asfaltový Trabant. Zare. Ještě nám malinko, je to cítit dvojtak, že byste nám tady zasmradili trochu. No jasně. Víte na to fanoušci Čeňaj. Krásný zvuk tohoto auta. Tenhle čipudí dobře. Tak, nakonec tady máme krásný auto s číslem 72, Koukol Pavel a Korec David, Audi 80. Tak, Koukol Pavel a Korec David. No, asi nám bude pomalu končit dnešní sranda tady na náměstí v Opočně, protože podle startovky tady je poslední posádka s číslem 73. Tak poslední auto, Suchý Robert mladší.